Děkujeme vám za nádherný potlesk a nyní přivítejte sem k nám třídu 4. A Gymnázia Česká Lípa! Tančí na klavír.
sedmi nad ránem, kvalitní vínem a mámem. Skřínek se stále zatáčí, drží se svět sem na stačky. Tak lente zrazí, tím se znam nastaví dlaň a požehnám. Pro všechny jasný poselství, tomu se říká vláda rosy. Silniční kontrola, naše doklady, poprosím. Nějaký alkohol byl před jízdou nebo během jízdy? Ne, nebyl. Nebyl, tak ano. Jedu jak Praža, hlava ne hlava, mám ještědící a přede mnou je pálava. Už od Brna jsem jako na trní, ta sladká píseň tak blízko. Gymnázia Česká Lípa, dámy a pánové. Dámy a pánové, fantastické, nádherné, jak se vám to líbilo? Woohoo! Oh yeah! Čtvrtá Gymnázia Česká Lípa! My vám srdečně děkujeme, bylo to krásné, nádherné, strhující.